Protidrogová tématika v České republice a Německu byla hlavní náplní dvoudenního workshopu, který se za účasti lektorů, policistů a odborníků z řad sociálních služeb konal v chebském kulturním centru Svoboda. Akce navazuje na zajímavý projekt protidrogového vlaku s názvem Revolution Train. Posledních 15 let se věnují vývoji 5D technologií, kde centrem všeho jsou lidské smysly. Proč? Protože 21. století patří vzdělání a zdraví. A také proto, že české děti okupují přední místa v kouření, popíjení alkoholu, užívání drog a obezitě. Rád bych to změnil. A proto jsem již před lety vymyslel protidrogový Revolution Train. Nejdříve vám ukážeme, jak chceme pomocí 5D technologií změnit tuto zemi k lepšímu. Vlak je dlouhý 150 metrů a má celkem 6 vagónů. Ve čtyřech probíhá unikátní forma interaktivního vzdělávání. Vše vidíte a slyšíte, ale také je vše možné doslova ochutnat, ucítit a ohmatat. O tuta 5D technologie. Do vlaku jsme okopírovali místa, která jen tak nenavštívíte. Natož vaše děti. Místa jako je skvot, vězení či autohavárie. Děti ve věku 12 až 17 let zde inspirujeme ke zdravému životnímu stylu. Vlakem od spuštění projektu prošlo přes 22 000 dětí v Čechách a 3,5 000 v Německu. Výsledky spanilé jízdy byly impozantní. V Německu projekt získal i ocenění a autoři chtějí jít dále. Navazují proto projektem s názvem Víme a jsme tu, který nechce před problémy zavírat oči, ale naopak je aktivně řešit. V jeho rámci se vytváří pracovní skupiny, které budou výsledky nazbírané během putování vlaku dále zpracovávat. Dva dny v Chebu pomohly účastníkům z Čech, Bavorska, Saska i Berlína spojit zkušenosti, upozornit na rozdíly v legislativě i prakticky připravit lektory na další práci. Vodícím prvkem byl film, který modeluje situace, do kterých se děti mohou dostat. Výstupem tohoto setkání bude vlastně proškolený tým, zároveň i jakoby akční tým, který dále bude spolupracovat na další tvorbě a připomínkování té samotné jakoby tématiky, ale zároveň potom půjdou do těch škol a budou vlastně lektorovat další témata a budou pracovat s tou mládeží přímo v té cílové skupině. Zatímco protidrogový vlak je výjimečný tím, že ukazuje důsledky mnohdy nevinných začátků experimentování, pokračující projekt se zabývá předcházení vzniku závislostí. Spolu se doplňují a mají tak šanci účinně oslovit cílovou skupinu, žáky rizikových 7. až 9. tříd základních škol. Velkou nadějí je i účast zkušených profesionálů z řad německých specialistů protidrogové osvěty. My už po první zkušenosti v tom prvním kole jsme byli velmi překvapení, jaký je zájem z německé strany. Díky bohu náš kraj jako takový je tomuto nakloněn, což je velmi pozitivní. A právě náš okres Chebská je opravdu aktivní v této části, proto Cheb je vlastně i partnerem toho projektu. Ale pravdou je, že jak na saské, tak na bavorské straně o tento projekt veliký zájem. A i to dnešní účast třeba zrovna policistů z Berlína ukazuje o tom, že oni certy vlastně jakoby vedou pro tu problematiku prevence v Německu a jsou tady a chtějí mají zájem spolupracovat, což je velmi cenné. Odbor sociálních věcí v Chebu bude kooperovat i v budoucnu s celým týmem a díky tomu bude dobře mapovat situaci v dotčeném příhraničí. Projekt je spolufinancován z programu přeshraniční spolupráce Česká republika Svobodný stát Bavorsko 2014 až 2020 prostřednictvím dispozičního fondu Euregia Egrensis s rozpočtem necelých 21 000 eur.